Oh,
Je to Aero 50, člen našeho klubu. Prosím, udělejte místo, aby mohl oběd kužel. Správně, správně. Ještě dál. Za volantem člen našeho klubu Jirka Čekan s manželkou, majitel několika vozidel Aero. Dnes vytáhli bez střechy Aero. Další se nám blíží Tatra 75. Pan Rek přivezl z Prostějova. Děkujeme za návštěvu. Tatra 75 je vzduchem chlazená. Motor má před další Aero. Tentokrát je to Aero 30. Motor je to dvouválcový, dvoudobý, obsahu jednoho litru. Pan jméno mi bohužel nenaskakuje, to je normální. Z Krnova po vlastní ose, krása, užívají si krásné počasí. Další se nám chystá Praga Piccolo, je to rok 1927. Motor obsahu 850 kubíků, 26, Michal Kopp s manželkou, člen našeho klubu za volantem, ty kolku si samozřejmě dával dohromady sám, je tam 850, tam je motor, 700. I kdo vám ukázal svůj automobil, je náš člen, pan Jindřich Králíček s manželkou, je to Aero 30, limuzína, ročník 37. Tohle to je další náš člen. A jak mi vypadávají ty jména, tak já už se musím připomínat. Je to Mirek z Hajny s rodinou, s americkým automobilem Hupmobil. Samozřejmě je to už velkomový, v Americe se stavělo všechno velký, takže oproti těm našim automobilům, který jste tady mohli vidět, tak vidíte, že ta velikost je podstatně větší. Takže můžeme, Mirku, pokračuj. Jenom prosím, abyste nebloudili, vyjíždí se ven směrem na Dolní náměstí. Jo, takže musíte obět a na Dolní náměstí se vyjíždí ven. Tady máme další Aero 30. Je to... Musím se zbaběle podívat do papíru. Startovním číslem 2 vidíte motocykl. Já, tak už je to každopádně Aero 30, limuzína, modelový rok 1939. Anglické výroby James a za jeho řídící je předseda Oldtimersu Duhelštín, pan Jiří Zemánek. Tento muž se pravidelně účastní mezinárodní výstavy veteránů v rakouském Kulnu a tímto motocyklem v loňském roce dosáhl na druhé místo. Toto místo má označení Stříbrná růže z Kulnu. Pan Ivo Živlý. Dělají velkou ostupu na každé akci. Dneska nemá na tandemu místo, tak jenom sám kvůli přední kvůli děkujeme.
sem, přijíždí nám sem pan Karel Jaroš s rodinou, s jedním ze svých oblíbených automobilů z Zborovska. Má jich doma hodně, protože jeho dědeček ve Zborovce kdysi byl u prvních automobilů, u automobilu Disc. Tady máme dámu za volantem nejslabšího automobilu, je to Aero 500, paní Zikmundová jezdí autem, manžel na motorce, za chvilku ho uvidíme. Motor tohoto vozu je jednoválcový, pětistovka, slyšíte klasické bum, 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 jako kdyby tam něco chybělo, ale nechybí tam nic, krásně to jede, takže šťastnou cestu. Máme tady další zbrojovku, tak je to zbrojovka ze 4 ročníku 1934, je to třetí série. Bohužel ty jména mi nenaskakujou, nepatří k nám, který je. Máme tady Aero 30, za volantem je pan Loutocký, dlouholetý člen našeho klubu, je to jeho nejoblíbenější Aero, nic lepšího než Aero není. Tento vůz je vzácný tím, že se stejným vozem Bohumil Turek absolvoval jízdu do Moskvy z Prahy v těch 30. letech. Automobil je z roku 1935 a poznáme to podle toho, že má na kapotě 6 klapek. Ještě uvidíme asi aerovky, které mají jenom 2 klapky. Takže jedná se o 4-místní, velmi pohodlný automobil s předním náhonem. Máme tady pana Belka s partnerkou, také dlouholetý člen našeho klubu, automobil Java Minor první verze. Je to automobil vyráběný vlastně motocyklovým výrobcem. Java je tam šestistovka motor, je uložený na rozdíl od těch aerovek, je uložený podelně, má přední náhon. Tam nám přijíždí motocykl NSU 250 OSL pana Jaroslava Haderky. Motocykl vlastně je z roku 1968, který ho měl ještě předělaný a ten v původním zrenovaném stavu. Tak, pan Pádek má rád škodovky, posledně byl u nás tuším Studorem. Pořídil si starší automobil, je to Škoda 422, škodovky se značily tak, že čtverka znamenala 4 válce, 22 znamenal výkon, 22 koní. Je to limuzína, v podstatě nejlidovější škodovka, která se v té době dělala. Takže děkujeme, že jste nám to přivezli ukázat, krásný automobil, dobře zrenovovaný. Přijíždí nám další zbrojovka. Je to pan Dolanský s automobilem Z4, pátá série, to už je rok 1935. Vidíte, jak se během v podstatě jednoho, dvou let změnil design těch automobilů. Zakulacovali se podle tehdejších poznatků z aerodynamiky. Je to tedy limuzína, velmi pohodlná, už na prodlouženém podvozku. Výkon motoru je asi 28 koní, takže přijeli, jak říkám, ty jména mi nenaskakujou, ale to nevadí, skromně říct, že po vlastní ose se uvidíme. Pan Mlčo, už jsem si vzpomněl, pan Mlčo. Na stav přijíždí pan Kulatý s motocyklem Douglas Aero z roku 1936. Vidíte dvouválcový boxer. Z4 pan Jakub Kulatý nám přijel představit motocykl AGS anglické výroby. Je to 800 dvouválcový stroj, určený ideálně pro pojistky. Motocykl svítí předu i vzadu pomocí acetylenového osvětlení a má originální duchovou houkačku, takže po všech stránkách dokonalý stroj. Majitel se s ním účastní již 2 roky veteránských akcí. S číslem 9 se chystá na start pan František Sigmund, který je majitelem velké sbírky krásných motocyklů a aut. Tentokrát nám
přivedl ukázat Indian Scout. Dvouválcový motocykl se sportovým motorem, který... Letí to. Je to Tatra 12 limuzina s takzvanou karoserií Weimann. Weimann si udělal patent na potažené dřevo koženkou, takže není to žádný výmysl, ale prostě takto se stavěly karoserie. Tady máme další automobil Tatra 12, je to pan Pazdera, přijel Stroubek. Soutěž Americe na dodávání taxíků, ale samozřejmě tam se jezdilo už pravo. Takže toto je taxík určený pro Ameriku, který Ameriku nikdy neviděl. Byl tam? Jo, tato tam byla. Pikol, jednak ten motor 14-stovka, to už jede, že jo. Ten volant na té straně, jak se jezdí dneska, krása, děkujeme. S číslem 19, Jaguar 250 speciál, za vidíky paní Vaně. Je to motocykl? Vaněk přijel z Litovle, říkám to dobře. Thank you.
jedeš tady proti směru, babo. We'll be right back.